Tak utkání s Pardubicem hodnotím pozitivně z, vlastně z pohledu toho výsledku, ale to se týče předvedených hry, tak směrem do ofenzivy máme ještě hodně nedostatků, na kterých se snažíme neustále pracovat, takže věříme, že ty herní výkony budou lepší a lepší. Tak s Brnem předpokládáme, že to bude podobné utkání jako s Pardubicemi. Určitě, určitě víme, že ten tým má velmi kvalitní defenzivu, takže zase bude záležet na tom, jakým způsobem my budeme pracovat do té ofenzivy, ale věříme, že hráčky se z toho poučily a, a, určitě i nasazením, i tím herním výkonem předvedeme lepší výkon. No, je pravda, že v první nebo v top desíce máme, máme tři hráčky. Je to Darina Hruzíková, která si myslím, že aktuálně vede tabulku střelky. Nadále je to Kateřina Vojtková s pěti goly a Matilda Sluková, která má čtyři góly. Je to, je to, je to určitě pro nás Pozitivní a o ty, hráčky se, o ty hráčky se chceme opírat, ale neustále je to pro nás jako týmový výkon, takže ty, ty střelkyně apelujeme na to, aby se prosazovaly, ale furt, furt je pro nás dominantní ten týmový výkon. Tým se, tým se potýká s určitou marotkou, ale tím, že máme ten kádr velice široký, tak vlastně dostanou prostor i jiné hráčky, takže zatím to nepocitujeme, že by nás to nějakým způsobem oslabilo, ale ale pracujeme na tom, aby těch zranění bylo co nejméně. O, tak v Lize Juniorek jsme vlastně měli více času o, na balonu, třeba, a takže v rychlosti určitě. A silově bych řekla, že ta ženská liga je i fyzicky náročnější. A po taktické stránce také. O, tak myslím si, že příchod nových trenérů zvedl kvalitu těch tréninků, takže si myslím, že se to dá i srovnávat s tréninkama na slávy. A myslím si, že to vždycky může být lepší a určitě po fyzické stránce mohu zlepšit věce a pracujem na tom s kondičním trenérem. Tak vlastně je to moje první moravské derby. Myslím si, že do toho zápasu musíme vstoupit líp než proti Pardubicím a hrát svoji hru a vyhrát hlavně.